Jak napsat za 15 minut článek? Ukážu vám dnes 2 jednoduché a efektivní způsoby, jak za 15 minut publikovat svůj článek na blogu. A konečně tak začít konzistentně blogovat. Takže podnikatelky, které nemáte dostatek času a bojujete s tím pravidelně blogovat, zbystřete, protože tenhle webinář je právě pro vás. Jdem na to. Začneme otázkou, zda je to vůbec možné. Má odpověď je velmi jednoduchá. Ano je. Protože pokud znáte dobře svoji cílovku, máte napsaný vyhrazený čas, klid a všechno připravené pro samotnou publikaci článku, pak je možné napsat článek o zhruba 1 až 1,5 straně za 15 minut. Vím to. Jako copywriterka jsem psala články za tak krátký čas, ale jen proto, že jsem dobře znala cílovku i téma. Byla jsem v tom zběhlá a zkrátka a dobře o tom tématu se mi články psaly velmi snadno a velmi jednoduše. Pak už to stačilo jen doplnit o to ostatní a publikovat. Opravdu to šlo tak rychle. Nicméně dnes se budeme bavit o způsobech, které jsou pro všechny. I pro velmi zaneprázdněné podnikatelky, které však chtějí začít konečně blogovat a využít své téma a hodnotu i někde jinde, než na sítích či v e-mailingu. Jak tedy na to? Důležitá je příprava. Než se pustíte do samotného psaní článku, potřebujete vědět, o čem budete psát a proč. Mít připravené call to action na konci článku i odkazy, jak interní, tak externí do článku, které budete dávat. Mít připravenou grafiku k článku, jako jsou třeba náhledový obrázek, doplňující vizuál. Mým tipem je zde mít složku s tematickými obrázky, které využíváte ve svých článcích pro své téma a jsou v podstatě tak univerzální, nebo mít připravené screeny, které doplňují vlastně to, o čem v tom článku mluvíte, jako třeba konkrétní příklady, kdy lidem ukazujete, jak to máte vy, jak to děláte, tak screen toho nebo reference. Případně vlastní prodejní banery, které můžete využívat jak na sítích, tak vlastně doplnit tím článek. Já tak třeba mám vlastně banery pro sběr kontaktů nebo prodejní banery na kurzy. No a pak fotku na sítě. Ta je vlastně možnost mít stejnou jako náhledový obrázek. No a jako poslední potřebujete mít připravený SEO nadpis, popisek a klíčové slovo, které budete v článku využívat, abyste mohli doplnit SEO část blogu. No, zdá se vám to složité, ta samotná příprava? Právě naopak, pokud na to půjdete velmi chytře, ani samotná příprava vám nemusí zabrat příliš mnoho času, protože spoustu věcí už můžete mít dopředu připravené třeba pro příspěvek na sítě nebo pro jiné články, vlastně jak už jsem mluvila o té fotobance vlastně s univerzálními fotkami pro články. Dáte si jeden den v týdnu, kdy si seberete z fotobanky různé fotky, které vlastně sedí do vašeho tématu, nebo budete mít nafocené od vaší fotografky a ty fotky potom můžete využívat u dalších článků třeba během celého měsíce nebo během celého roku vlastně blogování a vyhradili jste si na to jeden den, kdy vlastně jste to dali dohromady. Podobně to tak může být s banerami nebo s těma screenama, můžete si to naskládat do složek a potom jenom vlastně při psaní článku hrabnete do té složky, do které potřebujete, vytáhnete to, co potřebujete, vložíte to tam, máte to, otázka pár sekund. Jo? A jak už jsem řekla, úvodní fotka a fotka na sítě mohou být jedna a ta sama. No, a já to mám vlastně s vizuálem tak, že úvodní fotku a fotku na Facebook mám stejnou, mám šablonu, jenom měním nadpis článku. Takže vlastně jdu do Canvy, přeměním nadpis a stáhnu si novou fotku, kterou potřebuju k danému článku. Pak mám spoustu bannerů, které mám právě jak do článku, tak na sítě a mám to úplně na všechno, co poskytuju, jak freebie, tak produkty nebo služby. A udělala jsem si jeden den, kdy jsem si sedla, udělala jsem si šablonu, toto je vlastně univerzální šablona toho banneru a jen jsem měnila text a obrázek. A vygenerovala jsem si takhle všechny bannery
nahrála potom do WordPressu a teď to můžu využívat dle toho, jak potřebuju. No a pak mám screeny, kterými doplňují obsah a to jsou různé screeny z příspěvků, ukázky, obsahu, ukázky, grafiky, prostě tak, jak teď mám tu prezentaci, tak tu prezentaci bych rozkouskovala na jednotlivé obrázky a doplňovala tím třeba článek. Jo, zkrátka hraju si s tím obsahem, který už jednou vytvořím. Nic těžkého. No a pak ještě, co mi usnadňuje blogování, abych byla velmi rychlá a chryla v podstatě články velmi rychle, tak je dobrá šablona příspěvku. Jelikož využívám Elementor celkově na webu, tak jsem si mohla upravit vizuál toho daného blogového článku. Tudíž jsem si mohla upravit úvodní část a závěr toho článku, tak, aby to bylo globální pro všechny. Já si tak vlastně nastavila nadpis, úvod každého článku, který obsahuje obsah, teď si vzpomenu, obsah a patička, která obsahuje doporučené články, hlavní call to action a medailonek, doporučený kurz i odkaz na nějaké freebie. Jo. Vidět to můžete tady, jo. Mám vlastně úvodní fotku toho článku, pak samotný nadpis článku a obsah toho článku, který se vlastně sám automaticky změní podle obsahu, který tam je. Pak je samotný obsah toho příspěvku, no a vedle v tom pravém obrázku je, jak vypadá závěr toho blogového příspěvku. Jsou tam doporučené příspěvky, je tam call to action, to jsem chtěla, aby každý článek vlastně odkazoval na parťačku, a pak je tam něco o mně, freebie a kurz, který chci nejvíce propagovat. Takže ať dojde kdokoliv na jakýkoliv článek, vím, že tam bude mít tuhle call to action, tenhle magnet a tenhle kurz. A to chci. Jo? No a teď půjdeme na samotné testování toho, zda je možné napsat článek za 15 minut. A to 2 způsoby. Ukážeme si, jak využít recyklaci a jak využít umělou inteligenci. Protože toto jsou 2 způsoby, díky kterým to opravdu je možné a hlavně díky kterým si hrajeme s obsahem, který už máme. Protože já třeba umělou inteligenci využívám ji, ale pro takovou tu kostru článku, kterou chci, kterou vygeneruji na základě dobře zadaného zadání a doplním ji třeba momentálně to bude v tomto příkladu tady tenhle webinář. Takže svým způsobem dostane čtenář hodnotný obsah v webináři a dále pak stručný jakoby přepis toho, co je obsahem toho webináře. Čtenář si může vybrat, kterou variantu chce a já díky tomu mám další článek na blogu. Tak, jdeme na to. Budeme recyklovat tento příspěvek z mého facebookového profilu. Najdete ho tam, je to sekce blogerská přípravka a je to první část blogerské přípravky. Máme připravený vizuál, linky, takže to bude velmi jednoduché. Tak, jdeme na to. Ukážeme si, jak vlastně napsat článek za 15 minut díky recyklaci obsahu. Takže připravíme si tu kostru pro příspěvek, který budeme recyklovat. A to je tady tento. Takže vložím nadpis, vložím tady podnadpis, tady není, tady pro sociální sítě, nadpis, popisek, vyberu ještě obrázek, který mám už vložený a připravený v knihovně. Tady vložím taky popisek, využiju slovo. Tak. Tady vyberu rubriku, štítky já nedávám, můžete ještě vy přidat štítky. Tady využiju znovu stejný obrázek pro náhledový obrázek a teď skopíruju článek
neboli příspěvek, jak si to vezme. Tak, mám to nejdůležitější. Tak a teď text doplním o nadpisy. Tak. Další. Jsem se tady zamotala. Tak. Způsob, jak si vydělávat, nadpis. Teď přidám obrázky. Tady. Opět obrázky mám nahrané v knihovně. Díky tomu ušetřím vlastně čas a opravdu můžu publikovat ten článek za 15 minut. Nicméně, pokud fotky nemám nahrané v knihovně, nevadí. Stačí, když je budu mít třeba uložené někde v jedné složce, abych je pracně nedohledávala. Tak. Knihovna, tady vložím banner. Banner bude odkazovat sem, takže skopíruju adresu, vložím. Vidíte? Už to skoro budu mít a nezabralo mi to tolik času. Ano, článek bych mohla udělat delší, mohl by být obsáhlejší, více jít do hloubky, ale pro účel toho, abych vlastně využila obsah, který mám na Facebooku a zároveň se dostala do toho módu, kdy pravidelně publikuji články na blogu, mi to bohatě stačí, protože hodnota toho příspěvku už tam je. Je v tom příspěvku nějaká přidaná hodnota. Je tam ten důvod, proč začít blogovat. To jsem tím chtěla říct a to právě chci říct i tímto článkem, proto je to dobré. SEO tady úplně zelené nemáme, ano, dalo by se vylepšit, tady je i doporučení vlastně, jak to vylepšit, jo. Výhoda u WordPressu je tady tento plugin SEO Yoast, který právě vám ukáže a řekne, co kde máte dodělat, dopsat a díky tomu budete mít zelené a tím pádem je to nejlepší, protože potom je tam ta SEO optimalizace toho článku topka. Nicméně, pokud tam budete mít, tak jak já, oranžové, nic se neděje, nevadí, pořád je to dobrý. Horší jsou červené puntíky, ty jsou špatné. Za mě článek je v pohodě, já jsem s tím spokojená, ano, mohla bych to víc doladit, ale jak říkám, hodnotu jsem do toho příspěvku dala a tak, jak jsem to chtěla přidat, tak to tady je. Takže článek publikuji a díky tomu, že mám chytře postavenou šablonu blogových příspěvků, protože pracuji s Elementorem, tak článek bude vypadat přesně takhle a je tam i obsah, nemusím ho ručně vkládat, prostě se mi tam automaticky vloží. Jak se načte, tak můžete vidět. Jo, jedeme dál. Je tady všechno, co jsem chtěla. Jsou tady vizuály, které můžu použít na sociální síti, někde jinde. Toto jsou zrovna Pinterestové, které jsem si vytvořila za účelem toho, že to potom využiju na Pinterestu. Jsou tady reklamní banery, které můžete využívat i na sociálních sítích, ale zároveň také v tomto článku, že to slouží jako call to action. Tady tento je zrovna pro sběr kontaktů. Opět je další vizuál a na konci doporučené články a výzva k akci, kterou chci prostě, aby
každý čtenář mého blogu udělal, aby šel na tu parťačku. No a patička článku. Takže, jak vidíte, jde to. Jde publikovat článek za 15 minut. I s přípravou, pokud bych tady chtěla jít i s přípravou, protože máme rezervu. Článek jsem publikovala za necelých 6 minut. A to protože jsem měla všecko už vložené. Ale samozřejmě, jelikož využívám šablony na grafiku, tak i kdybych si je měla naťukat, ty šablony, tak si myslím, že do těch 15 minut bych se vlezla. A tady můžete vidět výsledek. Z tohohle příspěvku se stal tenhle článek. Odkaz na něj budete mít pod tímto videem. Vidíte, jde to. A ani ne za těch 15 minut. 15 minut bych to měla možná i s tou kompletní přípravou. Dalším příkladem, jak napsat za 15 minut článek, je ta umělá inteligence, jak už jsem říkala. Konkrétně využívám FutureBot a dala jsem mu jasný příkaz, jak má být téma, jaký má být obsah článku, klíčové slovo, jaké má být, a také jsem mu poskytla vzor mého článku, který obsahuje můj styl psaní a taky to, jak strukturuju daný článek. Za ani ne 2 minuty, jak vidíte, ani ne za 2 minuty, mi vygeneroval článek, který je přesně tak, jak jsem chtěla, obsahuje to, co jsem chtěla, a je to skvělá kostra toho, abych se od toho odpíchla a doladila článek tak, jak potřebuji, a mohla ho publikovat na blog. Tak jdeme se podívat na to, jak to trvalo při využití umělé inteligence. Další způsob, jak napsat článek za 15 minut, je využití umělé inteligence. Jak už jsem říkala, napsala jsem téma článku, obsah, co chci, aby článek obsahoval, dala jsem klíčové slovo a použila jsem vzor svého předchozího článku, aby umělá inteligence věděla, jak článek strukturovat a jaký styl psaní pro text využít. Výsledkem ani ne za minutu mi byl tento text, který je skvělou a dobrou kostrou, proto abych si ten text dál vyladila, upravila a trošičku doplnila o vizuál nebo o konkrétní příklady. Takže jdem si připravit zase o kostru do WordPressu. Takže nadpis využijeme tady ten, co máme. Můžeme i tady tento. Sociální sítě přidáme opět nadpis. Vidíte, že pokud máte systém, díky kterému publikujete články, netrvá to fakt dlouho. A jde to velmi rychle. Takže ještě doplním obrázek. Tak, tady vybrat. Opět ho vložím i jako náhledový obrázek. Tak, překliknu si na SEO.
Trošku jsem upravila metapopisek, aby byl kratší. Tak a teď si tady označíme nadpisy. Tohle dám tučně. Tak. Přidám vizuál. Tak. Další obrázek. Tady tento. Tak. Tady při recyklaci bych využila obrázek z přednášky, konkrétně tady tento. Chci skopírovat článek. Teda fotku. Takže sem přidám obrázek, ten tedy nahraju. Je to výcud z prezentace. Vlastně, kde je ukázka toho konkrétního příspěvku. I toto může být vlastně tak nějak vizuál toho článku, doplněk. A ještě, aby ten článek měl tu hodnotu, tak vlastně tady před to vložím celý ten webinář. Takže to bude vlastně využití jak textu, tak celé té grafiky. Buď to dám sem, anebo jak tak čtu, tak bych to možná dala sem, tady. Takže a tady pod to bych přidám video a publikuji. Zkontroluji ještě všecko to mám, takže super. Momentálně teď si to uložím jako koncept, protože video ještě nemám, ale tady přidám to video a bude to. To je vše. Ještě, když se tak na to dívám, tak mě napadlo, že tady ten obrázek úplně tak nevystihuje to, co bych chtěla říct. Takže si ještě ukážeme, jak vlastně udělat takový ten rychlý doplňující vizuál o příkladech. Já bych teď chtěla vidět ten příspěvek, který je vlastně přeměněný na ten článek. Takže si to rozkliknu si tady ten článek, který tu už mám na blogu.
malou chvilinku. Tak. Trochu si ho skopíruju. Počkat. Tak a tady do té prezentace si ho vložím. Takže bude vidět před a po. Ještě doplním to šipkou. Nějakou pěknou. A vidíte sami, že pořád jsem pod 15 minutami. I přesto už mám skoro hotový článek. Teď si danou fotku stáhnu. Stáhnu. Tak a tady ji jenom nahradím novou. No a bude to. Jakmile budu mít video, přidám ho tam a mám. Tak, to je vše. Článek, byť je krátký, tak pro čtenáře hodnotu má. Už jen z toho důvodu, že tady je stručně řečené to, co je vlastně více rozepsané v tom videu. A to byl vlastně cíl a účel tohohle článku. Chtěla jsem vlastně podpořit ten webinář, který pro vás mám, a chtěla jsem ho využít i formou recyklace a zároveň vám ukázat další způsob, jak napsat článek za 15 minut. Díky umělé inteligenci a díky vlastně kombinaci recyklace umělé inteligence a znalosti toho svého tématu. Takže vlastně vím, co chci, to předám, dám to také umělé inteligenci do zadávače, vím, co vlastně ten článek má obsahovat a umělá inteligence mi ho v podstatě do skrutní prstu dá. Co vy si myslíte o pomoci umělé inteligence v blogování? Je to dobrý, nebo je to špatný krok? Pojďme se o tom pobavit do skupin. Jak jste sami mohli vidět, pokud máte dobrou přípravu a chytře využíváte svůj obsah nebo efektivně pracujete s umělou inteligencí, dokážete napsat a publikovat článek za 15 minut. Pokud chcete být příště stejně rychlí a efektivní jako já, využijte můj kontrolní checklist, který si můžete stáhnout pod tímto webinářem a díky kterému vám půjde práce a samotná publikace článku velmi rychle a dobře, jako mě na těch videích. Budete mít vše připravené a budete vědět, kde co sáhnout a zkrátka dobře, budete připraveni na to, abyste trhli tento rekord i vy. Budu se těšit na vaši zpětnou vazbu a dejte mi vědět, jaké téma chcete probrat příště. Krásný den, jsem tu pro vás.